Tak, zdravím přátelé, jedeme krásnou přírodu, nebo zdravím z přírody. Cituji slova začátek videa každého pana Matějky, zdravím pana Matějku do toho, do šumavských hvozdů, na druhou stranu republiky. Nicméně já jsem taky mohl mít mlýn, překrásný mlýn na Šumavě, bohužel se to nepovedlo, měl jsem tam novou zálohu, už to bylo velice, velice jasné, že to bude moje. Nicméně byla to firma pražská, která to vlastnila a byli to podivní, řekněme, lidé, kteří prostě byli v nějaké insolvenci nebo se nějak přejmenovávali a tím pádem to vlastně katastr v půlce mé rezervace zasekl, že to je neprodejné. Spekulovalo se o tom, že to bylo prodáno i více lidem. Prostě katastrofa. Jo, jak to veme debil, rozkrádač a prospěchář do ruky, krajina jde do hajzlu. Jo, to můžeme pozorovat i jinde. A chci říct, teda to byl nádherný mlýn, opravdu daleko ještě lepší než tady. To bylo ještě o jedno nebo o dvě patra vyšší. Budova byla v dobrém stavu, v solidním stavu opravdu. A i když původním. A dokonce, samozřejmě ve vlastnictví náhon, a dokonce tam nebyl problém s vodou, tam voda byla přímo už zavedená na mlýn, ovšem mlýn, respektive, nebo tak to řeknu, byl tam opačný problém, ne dostat vodu na mlýn, ale ubrzdit tu vodu, protože vlastně tam byl náhon zacpaný pytli z písky, s pískem, aby vůbec při povodních nebyl vyplachován, vyplachovaná ta spodní strojovna a spodní část mlýna vlastně nechtěně, protože ta voda nebyla využívána, jo. Bylo to prostě na nějaké menší říčce v oblasti Šumavy už, já nevím, asi 35-40 kilometrů od, co tam je, sakra. Teď si nespomenu, co tam je za město, ježišmarja, dole, ale prostě Sušice je jinde, Horažďovice jsou víc jinde a ještě tam je vedle Horažďovic jedna věc. Nespomenu si, existuje i slavný video Praha, Praha právě to město, jede tam bodec po zadním celou dobu na kole, na motorce. A Strakonice, ano, jsem doma, přátelé, Strakonice. Takže o Strakonic zřejmě je to, myslím, opravdu 35 kilometrů nebo 40 směrem do hor, jo, jakoby nahoru k hranicím a tak, jo. A je to na menší říčce, možná na takovéto říčce, téměř, no, skoro jo. Skoro taková říčka to byla, takže já vlastně ten mlýn mám teďka daleko na menším říčce ještě, jo, protože tam to mohlo být na takovéto, jo. A jak říkám, tam byl opačný problém, tam se voda musela zastavovat ti, protože byl, náhon byl trvale zaplaven a muselo, jelikož nebyl využíván, byly tam dokonce i příruby na turbíny, jakoby tam nedávno nebo kdysi tam turbíny fungovaly, tak vlastně se to muselo celé, vlastně, já nevím, ten minulý majitel to někde dal pryč, ty turbíny, a muselo se to celé zastavit pytli z písky a zavést jakoby trošičku, aby vůbec ta voda tam nevyplachovala se schválně, nebo jak to mám říct. Jo, protože tam opravdu problém s vodou nebyl, tam to bylo naopak, že voda byla volně přístupná, jo. A tím bych ještě zmínil, že tady všude se furt polemizuje o nějakých mlýnech, o nějakých záležitostech. Tam máme nějaký kolegy, tak to, tak chci ti říct, že spousta mlýnů, podotýkám, spousta mlýnů, třeba na Šumavě, možná 50%, 40% mlýnů jede na takzvané staré vodní právo, jo, protože prostě je to tak zanedbatelná malá voda, že ty úřady to nechávají být, nebo dokonce třeba
lehce podepsali jakousi, já nevím, takovou službu přírodě starobylou, že vlastně tam nemá smysl vlastně provádět jakési povolování a řízení a rekonstrukce a revitalizace, pokud vlastně se jedná o tak malou vodu, že to je vlastně málo návratné. Jo? To jenom připomínám různým šťouralům, že jenom na Šumavě jede možná 30-40% mlýnu, možná i víc, na staré vodní právo, na takzvané staré vodní právo, na kolaudaci mlýna před stalety, většina jich je před stolety, jo, třeba 150 let a takhle bylo běžné. Já jsem chtěl mluvit ještě o tom, že nejlépe teda třeba v tom mém údolí nebo u jakéhokoliv mlýna se to dá vlastně specifikovat. Měl by to být, tohle video by se mohlo jmenovat vodohospodářské školení nebo vodohospodářské upřesnění, nebo jak to prostě bylo, jak to prostě dělali vodohospodářští mistři a vodohospodářští stavitelé vodních děl v minulosti, jak vlastně to fungovalo, jak je to všechno na sobě navázáno a jak to dnes hlupáci velice porušují a není možné vlastně už to všechno úplně napravit třeba. A tak bych začal úplně jednoduše, někdy si to zopakujeme přímo na místě, dneska jsou tam chataři, viděl jsem tam, že tam je jeden chatař i auto, tak to je katastrofa, to bych nerad nafilmoval, protože to by vyletěl z chaty hele okamžitě. Jestli si jezdí do přírody mate auto, jo, tak ať si zajede do města na myčku a nedělá tady špínu z lidí a nedělá tady špínu z lidí z těch, který se tady potřebují 365 dní v roce živit. Jo, a zachraňovat podstatné věci, ne nějakou chýši komunistickou, kterou mu dovolil někdo, protože dělal někde na kolbence za komoušu a bydlel v paneláku, tak mu nechali kompenzovat jednu hodinu v týdnu někde v přírodě. A on se podle toho taky tak chová, že tam drancuje akorát a umývá auta a krade dřevo. Nic, co jsem odbočil, nemohl jsem tam teďka filmovat, bylo tam dost lidí, je prostě neděle, jo, takže tak. Takže chtěl jsem to jakoby názorně ukázat prostě na tom údolí, jak se chová povodeň, jak se chová voda, jak se chová ty, jak se chovají prostě nemovitosti, které jsou uměle potom, i když ve středověku téměř dosazovány do záplavového místa a tak dále. To má svoje názvosloví, to má svoje problematiky, to má svoje obrovské návaznosti, přátelé. A i některý, většina, možná si troufám říct, inženýrů i vysokoškolsky vzdělaných vodohospodářů třeba nemá úplně potuchy, jak to v realitě chodí. Řekl bych, že jsem potkal v inženýru ve fabrikách a všude za svůj život stovky a řeknu vám, že jsem našel i, nebo objevil i úplný idioty inženýry a přesto to měli vysokou školu a vlastně na co sáhli, zničili, jo? Protože neměli s tou realitou vůbec žádnej vlastně kontext a neměli vlastně vůbec pochopení pro to, jak ty věci jedna se druhou souvisí tak, aby nedošlo ke katastrofě a ke zničení. Však víme, jak fabriky dopadly a vůbec republika, je to všechno rozkradené, rozprodané a všude jsou cizí majitelé a my jsme jenom montovnami a dneska možná i ti inženýři jsou nuceni někde utíkat do ciziny, aby vůbec se uplatnili, protože spousta našeho je zničeno, veškerý a veškeré ty návaznosti, přátelé, jak já rád hovořím o tom stroji, který by měl být každé kolečko funkční, aby ve výsledku všechno fungovalo. Takže vrátíme se k tomu, že tady jedeme podél řeky, tady si to můžeme ukázat taky. Máme tady nějaké záplavové území, což je ta cesta. Cesta, kterou tam člověk vytvořil, už je zásah do přírody, přátelé, a už je problém. Už je první problém, protože vlastně tu cestu musíte odvodnit. Tu cestu musíte odvodnit a musíte tam udělat struhu a ta struha není schopná pobrat tu záplavovou
záležitost z těch obrovských svahů a na jedné straně nám ji pořád bere koryto, jo, na druhé straně už máme cestu a je tam jenom strouha. Ta strouha to nemůže zvládnout, dívejte ty svahy, dívejte ty potom při rozploutí, kolik se vede erozí, hrne hlíny a borčusu. To je vys můj případ tam u té, jak máme sezení, u tého toho chlívu, u té velké stodoly, jak se zacpává ta roura, protože oni vlastně veškeré povodí z té záplavové oblasti toho kanionu svedli jenom do této roury. Jo, a ta vlastně je imrvére na 99% zacpaná, protože to nezvládá pobrat. Jo, protože prostě rybník a mlýn už tam nefunguje a vlastně náhon nic nepobírá, protože náhon je okapnicí, dlouhou okapnicí čtvrt kilometru i půl kilometru i kilometr někdy druhého svahu. Jednou okapnicí bývá řeka, koryto řeky, jednoho svahu, pravého třeba, protože tam vede blízko řeka, a druhou okapnicí bývá, protože vedeme po vrstevnici náhon, aby jsme získali jakýsi rozdíl, řekněme rozdíl v metrech na turbínku nebo na povodní kolo, tak takzvaný spád, získáváme takzvaný spád vodní, tak se tam děje to, že vlastně mlynář, začnu takhle, mlynář umístí teda, je tam jakási cesta, protože to už je lidský počin. Jsou tam problémy různé, je tam spousty vody, je tam záplavové území, louka mokrá, záplavová většinou dole, mokřad, náplavy za staletí, jakési rašeliniště a hlíny a různé i úrodné, neúrodné, řekněme naplaveniny. To se tam opakuje, ten záplava, je tam takovýhle problém v tom kanionu dole. Chataře, to nemusí zajímat, ty jsou na svahu, ty nejsou vůbec žádným přínosem, ty tam jejou to auto, jenom vlastně dá se říct škodí, vůbec nemají co dočinění s tím vodohospodářstvím. Naopak, dole nejsou schopni ani využít suchou nohou vlastně tu louku, nebo se tam v klidu, já nevím, procházet, nebo aby to bylo hezké, protože to je záplavové území, které je notoricky dokola pořád ničeno. A v cestě stojí třeba ten mlýn můj, který nevyužívá tu vodu a tím pádem je namáhán tím tou dešťovou, i tu rozplouvací, i tou bleskovou povodní, pořád dokola je namáhán, protože tam s tou vodou nikdo nehospodaří už, jo. Ale jak to bylo vymyšleno? Jak jsem už opakuji, na pravé straně třeba byla koryto řeky zůstávalo, o čtvrt kilometru dále, třeba nebo o půl, to je jedno, se rozděloval kanion na levou stranu po vrstevnici svahu zase druhého, na protějším svahu vedl náhon a ten tvořil okapnici pro tento celý svah. Jo, v mém případě jsou tam ty chatky, takže vlastně tam, co stíká voda veškerá, tak náhon tvoří okapnici a vlastně už máte 90% toho svahu v tom místě vyřešeno, že vám sebere ten náhon. Jo, takže to je obrovský počin, vlastně užitečný, protože vlastně ta voda se zužitkovává a netvoří nám ty bažiny tam dole, kde to člověk chce prostě zúrodnit nebo nějak zužitkovat, že jo. Ale zužitkuje tu vodu jinak, zadrží v krajině taky, protože tam třeba vytvoří ten rybníček, jo, nebo něco takového. To je další počin. U mlýnu byl rybníček, jo, ať už zásobárnou, anebo prostě solo rybníčkem, prostě na chov ryb, na cokoliv. Jo, zadržování vody v krajině, protože samozřejmě se tam něco zadrží, sákne, na dlouhé doby, týdny, kdy neprší, něco udržím vodu, a tak dále, a tak dále. Mezi náhonem, pěkná paní, mezi náhonem, trochu frňák, ale vlasy krásný, mezi náhonem a k řečištěm máme třeba, jak jde, třeba 50, 100 metrů, i někde víc, mokrých luk a záplavové území. To je další místo, kde se, a ještě teda z hora vlastně se může dít, že ještě nám připlouvá další voda, jo? Takže to je další ještě takové jakoby mrtvé území, které my nemáme obhospodařováno. A v případě mého mlýna to bylo uděláno tak, že vlastně
ani z tohoto místa kolem cesty a kolem tohle záplavového území nejnižším a nad mlýnem se všechna voda schraňovala nikoli v strouhou kolem cesty, tam byla minimální strouha nebo žádná, ale všechno šlo do rybníčku. Jo, veškerý deště, veškerý kapky se sužitkovávaly, přebytečné, které se nevsákly do země tam, se sužitkovávaly do rybníčku. Jo? Takže už máte tři počiny. Tři jakoby sběrací okapodnice a sběrací, řekněme, zadržovací nádrže. Rybník, náhon, 200-300 kilometrový, takže vlastně svah nám dělá okapnici, svahu nám dělá náhon. Všechno pochytá. Mezi náhonem a korytem řeky se to sbíralo do rybníčku. Samozřejmě mnohdy to všechno nestačilo, ale je to počin, bavíme se o tom, když jsou velké deště, když jsou rozploutí, tak jak udržím vlastně ty metry čtvereční, ty hektary v optimálním stavu, aby to nebyly jenom bažiny a záplavové území. Tak vlastně, když to seberu do rybníčku, už to nemám jenom bažinu, ale mám to sužitkovanou, civilizovanou vlastně záležitost, kde jak jsem velice blízko přírodě pořád, jak zadržuji vodu v krajině, tak ji využívám, jak na mlýn, jak na obnovitelný zdroj, tak na chov ryb, tak na to zadržování vlastní vody v krajině, které je nejdůležitější v suchých obdobích této civilizace, přátelé, jo. Takže i takhle, a samozřejmě teda to stavení, vlastní stavení toho mlýnu je najednou suché, je v pořádku, protože voda teče tam, kam má, tam, kde jsou na to kamením a betonem a já nevím, dřív jenom třeba na Maltu kamením vystavěné koryta, vystavěné odtoky, vystavěné náhony na turbínky a na vodní kola. A vlastně nic se nám někde nerozplouvá zbytečně, nedrží se nám ve strouhách kolem silnic, které to nemůžou zvládnout, protože tam se jedná o hektary, hektary, možná i kilometry čtvereční povodí, které musí pochytat jenom roura malá a jenom strouha u silnice. Jo? To je úplně nesmysl, protože ta to nezvládne, protože prostě při každém větším dešti to sebou nese hromady bahna, písku, a různého špinavé vody s hlínou, která se vysedimentuje potom v té strouze a ta je rázem plná bahna a musíte ji každý týden skoro čistit, což je úplná krávovina. Kdežto, když se to sbírá vlastně širokým jakýmsi kanionem do toho rybníčku, tak jak to bylo vlastně dřív v mém případě toho mlýna, tak je to absolutně v pořádku, protože ta úrodná špinavá voda z různých rašelinišť a tak se usazuje na těch lukách mokrých a na těch, řekněme, mokřadech a potom ty přebytky teprve už poměrně čisté tečou do toho rybníčku a ten rybníček se třeba jednou za 50 let taky čistil, že jo? Taky se počítá s tím, že tam něco se zanese, ale je to obrovská pořád plocha než pár metrů čtverečních té strouhy, kde je to zacpané každý týden. Každý týden je to zacpané, jo? Takže jakmile trochu prší, okamžitě je to zacpané, protože jsme v horách, nejsme někde na rovině, ty vodní přívaly jsou markantní, jo, podívejte se ty svahy, takže prostě umíte si představit, když to začne chcát, tak prostě s odpuštěním, tak se nám zvedá řeka v hladině 10x rychleji, než někde na rovinatém třeba Čáslavsku, kde vlastně trvá týdny, možná dny, možná nejméně hodiny, než vlastně se z těch rovin, než se to přestane vsakovat do hlíny, začne něco stahovat trochu více do těch potoků a tak dále. Jo? Samozřejmě, kde jsou prudké svahy, je to všechno velice bleskové, jo? A velice nebezpečné, co si budeme povídat. Takže tohle jsem chtěl jenom říct, to je takové vodohospodářské okénko. Furt jedeme kolem řeky, takže je to jakýsi přínos. Jak vlastně celé to, ten mlýn to ochránilo a jak vlastně využíval ten mlýn i té oblasti nad mlýnem, tak, aby vlastně nebyl jako dnes zaplavován šiliak a zacpáván a podmáčen, ale jak ta voda tekla správně, tak jak má, zadržovaná byla tam, kde má
a využívána byla tak, jak má, jo? A nedocházelo k problémům typu, že jsou zacpané roury, že jsou zacpané tamto a tamto, jo? Takže prostě každá kapka, bych to shrnul, byla využita, vlastně i z těch svahů, i z těch mokřadů, které už potom nepobírali vodu, jo, už byly vlastně, řekněme, nasyceny, tak už ty přebytky potom jdou na ty stavení dolů, na ten mlýn a tak dále. Takže vlastně všechno bylo sbíráno i do toho rybníčku, jo. Když bylo méně vody, nepršelo, tak byl rybníček dotován z náhonu trošičku, samozřejmě, jo, to je samozřejmé, ale v době dešťů bylo všechno využito, každá kapka vody, jo, do těch, řekněme, retenčních nebo jakýkoliv zadržovacích, odkalovacích nádrží. Hovořme o tom, o velice čistých rybníčcích, protože jsme v horách. Jo? Tímhle bych to ukončil, že opravdu každá kapka lze využít rozumně, tak to oni měli vymyšleno. A tím, že my nekoukáme nalevo napravo a uděláme jenom strouhu kolem silnice, nic nevyřešíme, ta je imrvére zacpaná, přátelé. Takže to ukončím, mám pocit, že teda 5.6.2022 opovídáním o hospodářství pro změnu, vodním hospodářstvích a vodních dílech, jak dokonale byly vymyšlena a jak vlastně ta posloupnost je nutná dodržet, protože každá kapka, každý výpadek toho stroje vodního dělá obrovské problémy a nic nefunguje potom, jo. Není nic hezké a není z ničeho užitek a tak dále. Jo, teď je to tam v katastrofálním stavu, kdy vlastně ta voda si dělá, co chce a je s ní spíš problém, než že by byla užitkem a zábavou. Mějte se!